zahrát, to určitě kladně. Plzeň vlastně má jeden z nejlepších týmů v extralize. My jsme navíc ještě byli oslabení, neměli jsme nějaký hráče a jsem rád za tři body. No, tak nám strašně vzpomínají ty první dva rychlý góly na začátku. Pak se nám ještě podařilo přidat další dva, za stavu 4-0 už jsme ten výsek kontrolovali a podařilo se nám to udržet až do konce zápasu. Tak ta první situace, to musím poděkovat Křešovi, ten mi to vlastně mě poslal sám za obránce. Jsem měl sám na bránu a stačilo to už jenom trefit. A ten druhý gol, to jsem střílel z pokruku kruhu, spoza obránce a brankaře to tam se štěstím propadlo mezi nohy.